Já mám tady jarní kolekci Supra Footwear, teda je to první drop, takže tam ještě není úplně všechno, na to jsem se těšil, ale i tak jsou tam skvělý modely. Jsou tady nějaký klasiky z takové té kolekce Red Carpet, to znamená, že jsou widery a skytopy v kvalitní takový vzorovaný kůži, vypadá to moc hezky přírodně, a v černé a bílé colorway. Vlastně na té botě nic neruší jinou barvou, akorát ta podrážka, vlastně člověk když jde, tak to bije lidi za váma do očí, to, ta červená podrážka, co vypadá fakt krutě. Videry jsou takový klasický mid model od Supry. Tady to je takový čistý provedení z kůži, která se mi moc líbí. Lepená takhle mezi podešev. A tady takový jediný branding je tady kovovej. A tady korunka ještě. Černá vypadá takhle. Vlastně to vypadá trošku jako navoskovaně, nebo jako mastně, ale to je taková přírodní struktura. Skytop vypadá zase takhle. Jsem rád, že přišlo něco konečně jiného než ten Supra Tough materiál. Což je takový to extra odolný, vypadá to jak nějaký vyhlazený samet, ale působí to trošku uměle ten materiál, i když to taky bývala kůže. A tohle to už mě připomíná fakt krásnou přírodní kůži. Tady je vlastně takovýhle poutko, což odlišuje ty skytopy a jsou trošku vyšší. Černý vypadá zase takhle, stejně. Ukážu ještě rozdíl té výšky. Tam třeba nějaký 2 cm. Takže v obou jsou voskovaný kaničky a to tak celý, co asi charakterizuje. A jsou to vlastně signature Chadamusky. A další model, co je hodně oblíbený v předchozích kolekcích, je Esteban. Je tady v takovém celošedém provedení, líbí se mi, že to nehraje zase barvama. Jediné, co tady je, tak je takový potisk té korunky. A tyhle ty panely jsou normálně z kůže, v podstatě skoro stejný jako na těch widerech a skytopech. A tady ten panel okolo kotníku je vlastně nubuk, taková broušená kůže a je tam takový vzorek lehce jenom vybraný. Esteban je taky takový midkový model, má trošku teda vyšší jazyk, který převyšuje ten kotník a je tady takový zajímavý vázání tkaníček, který vlastně nevyužije těch dírek tady, ale je to převázejí takhle trošku jak na nějaký snowboardový botě. Vevnitř ten jazyk stahuje gumička. Stahuje, ne? Bývalo to. Aha, tak tady není gumička. Takže tak, taková jednoduchá silueta, trošku sportovnější a vypimpenější jsou blíkry. Hodně sportovní vzhled, přidává tomu i tahle ta přeskaná suchý zip. Přidává tomu tady ten spoiler. Takovýhle prvky. Ta podrážka je trošku varovanější, což nikdy jinde u Supry moc nenajdete. Většinou jednoduchá, lepená. Ty blíkery mají fakt takhle vytvarovanou. Docela pěkná barevná kombinace, dlouho taková nevyšla. Čistá, vlastně bílá, střídá se zase kůže s broušeným nubukem, tmavým modrým. Takže tolik k tomuhle. A pak tady jsou nějaký nový modely a luxusnější řady. Je tady Hammer model. Tohle není Hammer Ranch, ne? Ne. To je původně skateová bota, Hammer, ale líbí se mi rozhodně ta silueta, taková jednoduchá. Připomíná mi ta špička tohleto, ale na léto si myslím, že je dobrý ten low top model. Je tady lehký takový vzorování, což je takový dynamický, docela vypadá to sportovně. A přijde ještě černá barva. Je to zase ten broušený semiš a je lehce vzorovaný. Tady vzadu jenom textilie. Je bílá barva a vlastně přijde ještě ta černá. To je novinka u nás, ale ne u Supry. U Supry z toho vychází i tyhle ty Hammer Run, takový běhací model. To není Hammer Run. Jo, to je Noise. Sorry, ne, Hammer. To je Motion. To je Motion? Jo. No dobře, ale
to je jenom luxusnější upgrade toho noizu. Ale co jsem si teďka, tak je novinka u Supry, je model Camino, vychází bylo to jaro poprvé. A je to brutálně jednoduchá silueta na vysokým, s vysokým kotníkem, s vysokým jazykem. A úplně se mi líbí, jak to jednoduchý, nic tam neruší. Jenom jsou tady vlastně takový panely přešitý přes sebe. Jednoduchá ta mezipodešev, jenom tady vzadu trošku vytvarovaná. Nevím, jestli ten název Camino vychází z toho El Camina, což je myslím známý model, teď nevím, jestli Chevroletu nebo Fordu nebo něco takového. Docela populární auto, takový pick-up v Americe. Jsou tady voskované tkaníčky, vyembosované logo korunka na jazyku. Vnitřek je takhle kožený nebo semišovej. A taky ve dvou barvách. Druhá vypadá hodně luxusně, ta bílá. Pak špičkový. Tak napusím se David, co mi řeknete. Tohle se teda jmenuje, mi říkáš Motion, jo? Dobře, každopádně ta silueta vychází z modelu Noise, který jsme měli a ještě na jaře bude, což je brutálně lehká bota, já to vůbec necítím. Ono je to daný tím, že je celá z tradičního materiálu, je taky pěkně drahá. To bílé, co vidíte, je taková sportovní pěnovka, která pomáhá odvadit vlhkost a větrat. Je děrovaná, vlastně perforovaná a přesto ještě přetažená síťka. Proto to tak trošku mění barvu. Tady ten předek a tohleto kolem kotníku tak je kůže a je tady stylizovaná vlastně do hadí nebo krokodýlí. Vypadá to dost luxusně. K tomu zase poskovaný tkaníčky plochý a takovýhle kožený semišový štítek na jazyku. Když to vytáhnu, tohleto. Tak je i ta podrážka má takovou semešovou strukturu. Jestli je to fakt kůže, to nevím. Podrážce. Takže to mám všechno a osobně se dost těším na druhý drop, protože tam přijde ještě další barvy všech modelů, co jsme si ukázali, a bude to dost krutý. Tuhle tu super naházím dneska v 7 večer a těšte se na to. Čau. A jdem na oblečení a šiltovky. Ono je to rozdělené na nějaký dva dropy, možná i tři, takže ještě to není úplně kompletní kolekce. V tom prvním dropu mám tady tyhle ty, to je daily? To je asi daily, že? Šiltovky, které jsou zopakované z minulých.